Zdravím farmáře a farmářky, já vás vítám u 20. dílu naší Let's Play série ze hry Farming Simulator 15. Ani jsem si nemyslel původně, že bychom se dostali k nějakému 20. dílu, že bych to tak dlouho natáčel, ale vidím, že nějaký zájem je, takže chci vám poděkovat za odběry a za zhlédnutí, protože mě to jakoby posouvá dopředu a baví mě natáčet, baví mě se s váma podělit o tu svou farmu. Jak vidíte, pokračuju v balíkování, tohle už je to další pole, to velké, které je vedle druhé části naší farmy. Já jsem tam to první pole dobalíkoval úplně celé, nicméně nebudeme se tady koukat na to, jak balíkuju, ale já jsem si chtěl pro vás schovat ten nákup krav a chtěl bych ještě dodělat nebo obstarat těm kravám všechno, co potřebují, takže já to tady stavím. Můžu vypnout motor, protože by nám to skutečně nežralo naftu a já se přesunu tady. Jo, otevřu si ještě vrata. Díky, někteří jste mi psali, že to sypete do obou těch žlabů a pak mi tam psal Pájo, že ta krmná směs by se měla sypat jen dovnitř a ven tráva, takže teď nevím. Chtěl bych si tu produktivitu dát jakoby na 100%, ale asi to budeme muset zjistit sami, jak to teda je. Takže takhle. A sypneme to dovnitř. Z které strany je ten dopravník? Teď jsem se nepodíval. Ale on je možná i z obou stran, že záleží, kudy tam najedete a ono se to sypne. Aha, on bude z obou. To se automaticky vysype na tu stranu, kde potřebujete. Já si ještě otevřu vrata na druhé straně. To musím zastavovat potom. Tak. On to může zůstat. Ono se to automaticky zavře, když vypnete hru a zapnete. No. Pořád otvírat, ale nevadí. Takže dáme tam tu krmnou směs, pak tam budu chtít určitě sypnout tu slámu skrz tu drtičku, takže po restylku. Takhle vyjde mi to, asi blbě, ne, vyjde to. Tak, teď pokud se nepletu, by se nám tam měl, jo. Takže já to zapnu. Jo. Výborně, takže naplníme. Aha, tady se to neukazuje. Tady jakoby nevím. Nevadí. Ale vychází to přesně. Tak, to by bylo. Teď co? Teď nám to, by se nám ve státu mělo nějak ukázat, kolik ty krávy mají krmiv a všechno. Tak, krmný žláb, jo, krmný žláb. 18 000. Silaž, aha, směs, tady se dělá všechno zvlášť, tak to jsem nevěděl. Tyjo, že já se nepodívám, takže my bychom potřebovali i trávu, sakra. No každopádně tam sypnu. Jak tam nasypu tu silaž? To stačí jenom dát silaž do tady té míchačky? No, každopádně to jdu zkoušet. Tak to já jsem se špatně díval, to se omlouvám. Jo, tady to můžu projet. Já jsem nevěděl, že se dá, já jsem si myslel, že když udělám krmnou směs, tak jakoby to je to nejlepší, co ty krávy můžou mít. Pro tu produktivitu, ale jak se tak dívám, tak tady se sype všechno zvlášť. No, já jsem se nepodíval zase. Takže tady ještě... Tady mám ještě... Co tam bylo napsané? Siláž? Nebo... Jo, siláž. Takže já si tam dosypu ještě siláž teda, pokud to půjde skrz tu míchačku. Tak pojďme na to. Zase to ovládání, sakra. Já si zvýším tu citlivost. Tak dolů. Můžu zasnout.
jsem si asi možná zvykl trošku na ten. Tak. Jo, já si vypnu ještě v... Jak se to jmenuje, drive kontrolu, to přepínání dopředu, dozadu. To nakladače si to vypínám, protože tam si to pedálama jakoby levým pedálem dozadu a pravým dopředu automaticky, jak tomu bývá bez autokontrolu. Teda bez drive kontrolu. Takže nasypem to tam. Dám tam jednu lžíci a... nebo to naplním doplná. Možná bych to mohl doplná naplnit, když už tak už. Ať tam je všeho stejně, jakoby stejně směsi, stejně trávy a stejně... Sakra, jsem to zase zapomněl. Tak. To budou tak 3 lžíce, pokud se nepletu. Tak. Já jsem si původně chystal nějaké shrnutí ke 20. dílu, ale si myslím, že se tak... Pokud sledujete, tak víte, co jsme tady dělali a tak podobně. To tady tak pomalu? To šlo rychleji, ne? Aha, to záleží. No to jo, tak to záleží, jak moc ji naklopím tu lžici. To mají pěkně udělané, to jsem nevěděl. Fajn. Kolik tam? Cože, 25%? No pytle. Tak tohle je na dlouho asi. Nevadí, s tím nakladačem je sranda. Stoj. Takže já můžu přisypávat i pomaleji, jakoby. To je fajn. Tak, další. Kolik se vlastně vleze do té jedné lžíce, jsem se ani nepodíval. Jde to? Jde to? A 4,5 tisíce a tam jsem měl 18 tisíc, takže tam... tak krmné směsi... Zase opačně. No, já se na ten furt nemůžu zvyknout. Takže kolik máme? To mě zajímalo, kolik teď mám. 13,5. Jo, ještě jedna. Ještě jedna lžíce a jdeme to tam sypnout. Dolů. Já jsem původně, jakoby když jsem hrál sám, tak zkoušel jsem si hrát, že bych neměl ten sběrací vůz na balíky, ale nakládal bych to všechno ručně. Bavilo mě to, ale to strašně zdlouhavé, tyjo, no, tam bych strávil spoustu času nad tím. Takže to je pro takové fančmakery jenom, kteří by si chtěli s tím nakladačem pořádně zajezdit. Ale prakticky, co se týče z praktického hlediska, je to fakt na dlouho. Tak, jdeme to tam sypnout. Tady mám zapnutý na tom drive kontrolu přepínání dopředu dozadu. Přijde mi to takové trošku reálnější, jako pěknější je to. No, tady se to asi bude sypat do stejného místa, předpokládám. A co se týče trávy, tak trávu potom bychom případně dali do toho žlabu. Takže sypeme, jo. Takže to taky nasypeme. Jenom já si úplně jedno kde, ale my to vysypeme podle reálu, normálně to rozsypem tady. Vlastně v reálu, kdybychom chtěli zacházet do detailu, tak bychom si mohli koupit takový ten pluh, anebo případně pneumatiku na ležáto položenou a nahrnout jim to
co nejblíže k tomu žlabu, aby měli tu hromádku co nejblíž a nemuseli by se natahovat přes to zabradlí ty krávy. Ale zas tak propracované to není tady, no. No, teď já bych chtěl jít tu trávu, sakra. Co mám udělat? Chci trávu. A to tady... Jo, ještě tu slámu. Ještě slámu. Takže to tady odpojím na stejném místě. Zapojíme si tu drtičku. A vidíme tam balík slámy. Jeden nebo dva, nevím. Asi jeden, co tam vyjde jenom. Tak. No teď já tam zajedu blíže, abych s tím nakladačem nemusel tak lítat. Kolik máme? No už nám to, už spadlo obě dvě hromady, no. Jak jsem říkal, no, ono se to rozhazuje samo. A je to tady, takže nemá smysl dělat si nějaké takové tady úhledné skladování, tady provozovat, je to úplně zbytečné. Vlastně já to můžu zkusit tady naložit, jestli se tam vejdou dva. Tak počkej, tady. Sakra. Takže jedeme ještě s nakladačem. 20. díl, no. Jako... Přibyla spousta odběratelů, no, takže nechtěl bych je zklamat a hodlám určitě pokračovat. Tímto děkuju za váš zájem. Doufám, že se vám videa budou dál líbit, že to nebude nějak horší nebo tak. Ale myslím si, že by to mohlo být jenom lepší. Tady položím žici. Tak. Vidle jsem dal tam někde k tomu senu, pokud se nepletu. Jo. Takže dáme vidle. Tak tady ten Bux, tyjo, ten nás provazí už od prvopočátku Farming Simulatoru. Pořád se to nepodařilo nějak trošku poladit, ale je to maličkost, je jedno. No a kde máme nějaký... já jsem se tam blbě najel. A možná zkusím nabrat tady ten. Takhle se ho posunout do boku a... To jsem si moc nepomohl. Nebo jo? Jo. Tak. Trojzubec. No, tam to už nespadne asi. Tak máme ten dutíč. Nemám ho nějak otevřít první? Mám takový pocit, že jo? Radši ho... přes texturu? Co by ne? Takže... X otevřít dveře, jo. Otevřít dveře. Ono to je asi speciálně na kulaté balíky, bych řekl, ale... My bychom tam mohli narvat třeba i 2 granáty. No, vyzkoušíme. Zkoušíme. Jsou ty dvířka, ale já to dám tady zadem. Asi takhle. Co teď? Vysune se to? Jo, vysunulo se to. Teď ještě si myslím, že by to mohlo jít trošku dolů, ne? Nemohlo. No, já tam zkusím dát ještě jeden, proč by ne? Můžem, si myslím. Takže tak. Tady máme další, pěkně nabraný. Co když ho hodím na to přímo, co se stane? Pak spadne za jízdě nebo co?
tam spadne asi. No, tak to nám moc nevyšlo. Aha, je. No, tak už špatný. No, rozbíte zrcátko. No, je to tady, jsem o tom mluvil. No nic, já tam zkusím dát ten jeden, ať to tady nezdržujem. Jsem proved. Zavřít. No, jsem ho tam dal tak nějak blbě, no. Doufám, že to půjde. Jo. No. Sakra, to tam bylo a teď už to tam není. No jasně, už je na boku. Jo a je. Tak kdo ho mám dát? Přímo do těch dveří nebo co? No, tak to je... To je pěkný od vás teda. Spadni tam nebo něco do té díry. No, teď? Možná? Zase je na boku. Spadni tam. Nespadne tam. Teď? Ne. Ježiši. Tak pytle. Tak ta snad tady nahrá na ty balíky, ne? To je snad jedno, co tam dám. Zkusím tady ten jeden balík jenom na jednu vidlí napíchnout a dát ho tam na vyšku. Bude to? Ale sakra. Dneska se nám daří teda. Se pěkně rozjel v tady té epizodě. A proč drží rovně? Já chci, aby se otočil. Otoč se. Ne. Tak ho otočím. No nic, zkusím ho tam dát ještě takhle jednou. No, což nepůjde, to nevím. Fuh, no nic, tak otevřeme dveře. Vezmu tam asi zezadu, no. Co to je? Balíky A+. Já tam mám ten mod na to, aby se dalo všechno balíkovat. No, co teď? Spadneš tam nějak normálně, nebo co? Couvnu, tak tam zůstane snad. No, teď to vypadá nadějně. By to mohlo jít. Jo, je tam. Je tam? Stojí. já tam asi raději rychle zajedu, dokud tam je. Že nahrané balíky to asi není moc koncipované, tady ten stroj. Ty kulaté, ty by se tam... Ten by si tam pěkně sednul do toho žlábku, ale ty hranáté... S tím je problém trošku. No já musím jet z druhé strany, ne? Že ten, anebo se od... Ty vole... Ježiši, kde jedu? Tak tohle je mega fail, fakt, tohle je fail epizoda. Se mi nelíbí tady, jak tady přejíždím toto. Si tady hrajem trošku. Tak. Otočí se? No otočí se. Budem sypat... tak příště z druhé strany, no. A přibývá tady ta sláma, že? Jo. Ona tady přibývá. Ta podestylka. No jak jsme na tom, když se podíváme do statusu? Máme tam... krmný žláb, siláž máme, směs máme a ta sláma se tu neukazuje, jo? Sláma, jo, tady je sláma, 4000, já jsem slepý, jo. No já bych chtěl tu trávu. To udělat narychlo, abych trošku trávy, aspoň tak narychlo, jako aby ty krávy měly všechno, co potřebují k té produktivitě. Takže já bych jenom narychlo s tou přední sekačkou a sbíracím vozem nazbíral trochu trávy a sypnul jim to tam, aby měli tu trávu, protože já ty krávy dřív jako kupovat moc nechci. Takže já se zajedu na statek koupit, já tam mám sekačky. A mám je samozřejmě opačně, že vepředu mám tu velkou, nevadí. A to můžu někde u cesty pozbírat nebo tak, nemusím jezdit na louku. Můžu po cestě tady vzít dokonce. To jenom zapnu a pojedu tady.
po krajnici nazbírám trávu. No, to půjde. Máme kolik? 20 minut? No, akorát 10 minut ještě čas. Tudema to vezmeme, tudema to vezmeme. Je to lepší. Je to kratší možná. Takže... Teď jsem se díval na hodinový livestream, on už je starší, od Hrej.cz na Farming Simulator. No nevím, no, jako myslím si, že to jsou lidi, kteří jakoby moc nesympatizují s tady těma hrama a hlavně kolega, který četl komentáře, tak ten asi bych se vsadil, že tuhle hru nikdy hrát nebude. Nebo si ji možná vyzkouší a řekne, že to je blbost a pak ji vypne. Ale tak jako podíval jsem se na to, no, zajímalo mě to. Co na to řeknou takový... No to je jedno, nebudu říkat co radši. No, já si zapnu první tu sekáčku, ať tam potom nemusím kouzlit s tím vlekem nějak. Já mám vepředu ten zadní čas, že? No jasně, jak jinak. Zapnu to dopředu, abych se nemusel... Abych to mohl jenom přesunout. Jo, zapnu, výborně. Tyjo, nepřevrátí se to? No zadek nějak zvednutý, že? Celá. No, to dám vedle. Prozatím. Vyjde mi to, jo, vyjde. Tak to nechám tady zatím. Díval jsem se samozřejmě i na Pájové videa, které vydal včera. Obě dvě samozřejmě výborné, jak jinak. Pájo je vrchní farmář, vrchní let's player, co se týče farmingu určitě. Ukázal nám opět funkci dalších modů, jako je Follow Me mod, tedy taky určitě bych chtěl vyzkoušet, proč ne, když je funkční a když pomůže, když nám ušetří čas a práci. Tak, jedem. Nazbíráme trávu po cestě, moc toho sice nebude, ale to nevadí. Aspoň teď pro začátek pro ty krávy. To najednou, když jsem si koupil tu Xtru, tak najednou vidím, jak tady ten fast track je slabší prostě, jde to poznat hrozně, že je slabší. To je všechno vypočítané úplně přesně na výšku. No, já přijedu ještě tady ten zadrhal na cestě. Jinak jsem si všiml, jak jsem jezdil s těma sekačkama, že ta zadní část, ona se, když zmačknete V jako zvednout, tak se nezvedne. Ale já jsem to jednou za jízdy zmačkl a oni se jakoby nadlehčili, že naleželi na zemi a ten fast track neměl s tím takový problém. Že jel rychleji do kopců a tak. Takže tam asi nevím, je to možná špatně zpracované, že oni se nezvednou úplně, ale jenom se nadlehčí. Takže pokud byste měli tady ty sekačky a měli s nima trošku problém, co se týče výkonu za traktorem, tak tím Včkem si je nadlehčíte, tu zadní část a oni sečou pořád stejně. Ale netaháte je úplně po zemi, jak bych tak řekl. Je ta sekačka vůbec ve vzduchu, ta přední? Jo je, taky tam visí tak nějak všelijak. No, v reálu bychom si to tady naštelovali, to přední rameno, to střední. A bylo by to naklopené trošku vyše, ale tady ve hře to samozřejmě nejde. Třeba to půjde v příštím díle. Já jsem sám zvědavý na příští díl, tyjo, co se ještě vymyslí nového.
Tady bych asi olískal ty větve, takže tady za stromama, tam je zase nějaké křoví. A tu přežijem. Tak. Zadní část zapneme, dáme dolů už. A přední část zapneme, pustíme dolů. Dám si tam 10 asi a vyzkoušíme to. Jak to vypadá? Plníme? Plníme? Super. Takže než dojedem, jak se to jmenovalo? Co to bylo na té bráně tam napsané? Chovná stanice nebo něco takového. Než dojedeme do naší chovné stanice, tak nabereme trošku trávy čisté. Neusušené, neobracené, nezbalíkované, čerstvé trávy. 5%, ano, ale to docela, jako, než tam dojedeme, tak něco tam nazbíráme. No, 1000 už máme. Dobrý. Já doufám, že ty krávy nám trošku nějak pomůžou s těmi penězi. Doufejme. Teď, když jsme si nazbírali tolik peněz, určitě ještě odvezu jeden ten sběrací vůz nebo jeden ten vlek sena a ten se chystám prodat, protože té krmné směsi a všeho nám přibylo docela dost a to jenom ze 2 balíků. A těch balíků máme 16. Takže to máme jakoby naskladněno i do budoucna. Docela si myslím, že do příštích dní s tím přežijeme bez problému. A pokud ne, tak tady jsou ještě další 2 nebo 3 louky, kde se dá další seno udělat z toho. Takže no problém. Tady si myslím, že to můžeme prodat, vyděláme tím docela balík. Jinak díky za postřeh, nedošlo mi to, že kdybych hrál na hard obtížnost, tak by ty ceny byly trošku jinde. Bylo by všeho méně, což možná jsem trošku tady to trošku podcenil, no, já jsem si... Je to škoda, já bych... ten fast track vůbec nejde. Je to škoda, já jsem si to měl rozjet na hard, aby to bylo trošku reálnější, protože si tady stěžuju, že za všechno je spoustu peněz. No tak... Jo, já jsem to měl přeplet. Tak. A dáme to do žlábu hned. Dáme to do žlábu a koupíme si krávy. Já si myslím, že takových 30 bez problémů si jich můžeme pořídit. Proč ne, když máme tolik peněz a ještě budeme mít. Chtěl bych zkusit jeden vlek vysypat tady do bioplinky. Kolik nám to hodí jenom informativně, kolik nám to hodí peněz. Ale předpokládám, že asi hodně díky té obtížnosti. Takže... Moment. Co mám na zemi? Co mám na zemi? To dneska failuju úplně celou epizodu snad. Jo, já jsem si nepřepl ten nástroj, ale jsem ho dal dolů. Takže se... No, dneska prostě není můj den. Tak si ukážeme ty krávy a... Takže tak. Jo, už to můžeme sypat. Dáme to tam. Žlab se nám moc nenaplnil. Já si ještě zajedu... Jo, trošku tam je. Já si ještě pak zajedu nazbírat více trávy a dosypu ten žlab doplna. Nevím, kolik to je 1000 litrů, ale nasypu si to doplna pak. Teď si pořídím konečně krávy. Jdem na ty krávy. Tady pokud se nepletu, se musí kupovat každá zvláště. Jo, No, tak to tady poklikáme. 6. Do pytle. Vždycky se překliknu na tu ovci. Tak, 14, 15... zase. Tak, 20. Dáme 30, v pohodě. Máme 30. Teď my budeme muset trošku asi chvíli počkat, že? Aby nám to ukázalo... Tak, my si budeme muset počkat, nám to teď ještě nic neukáže, co se týče produktivity. Ono se to ukáže až... Nevím, jestli se to dokonce neukáže až při prvním prodeji toho mlíka.
Takže ano, telefon mi tady zvoní. Takže máme krávy, dali jsme krávám všechno, co potřebují pro tu správnou produktivitu. Já si ty statusy ještě navyším mimo kameru, jakože dodám si ještě další slámu, dodám si tu trávu, jak jsem říkal. Budu pokračovat v balíkování a do příštího dílu, nebo v příštím díle bych si chtěl pro vás schovat, že bychom společně vyzkoušeli dát něco do té bioplynky, aby jsme měli přehled, kolik je z toho peněz, kolik nám to dá, jestli by se na tom dalo nějak extra dobře vydělat, takže uvidíme, ale té siláže máme fakt dost. Jedna jama 100%, druhá 70 asi, 75, takže kolik to je asi? Přes půl mega, což je hodně, no. A to ani nevyužijeme pro ty krávy, takže to můžeme, no hlavně, aby nám to vydrželo do další siláže, no. Zasadíme nějaké, nevím, jestli to samé pole, zasejeme kukuřicí a no, uvidíme, jak to bude ubyvat a jak ty statusy budou fungovat. Já se pro dnešek s váma loučím, chtěl jsem si pro vás ty krávy hlavně ukázat. Já se s váma loučím, díky, že jste se dívali. Omlouvám se za ty faily, bylo to dneska takové trošku horší, co se tady toho týče, té reálnosti jsme si moc nedali. Pod videem módy samozřejmě ke stažení všechny, myslím si, že tam chybí ty sekačky, takže ty tam ještě dodám. Já se s váma rozloučím a zítra, případně v sobotu se uvidíme a budeme pokračovat, takže čau. Zdravím farmáře a farmářky, já vás vítám u 20. dílu naší Let's Play série ze hry Farming Simulator 15. Ani jsem si nemyslel původně, že bychom se dostali k nějakému 20. dílu, že bych to tak dlouho natáčel, ale vidím, že nějaký zájem je, takže chci vám poděkovat za odběry a za zhlédnutí, protože mi to jakoby posouvá dopředu a baví mě natáčet, baví mě se s váma podělit o tu svou farmu. Jak vidíte, pokračuju v balíkování, tohle už je to další pole, to velké, které je vedle druhé části naší farmy. Já jsem tam to první pole dobalíkoval úplně celé, nicméně nebudeme se tady koukat na to, jak balíkuju, ale já jsem si chtěl pro vás schovat ten nákup krav a chtěl bych ještě dodělat nebo obstarat těm kravám všechno, co potřebují, takže já to tady stavím. Můžu vypnout motor, protože by nám to skutečně nežralo naftu a já se přesunu tady. Jo, otevřu si ještě vrata. Díky, někteří jste mi psali, že to sypete do obou těch žlabů a pak mi tam psal Pájo, že ta krmná směs by se měla sypat jen dovnitř a ven tráva, takže teď nevím. Chtěl bych si tu produktivitu dát jakoby na 100%, ale asi to budeme muset zjistit sami, jak to teda je. Takže takhle. A sypneme to dovnitř. Z které strany je ten dopravník? Teď jsem se nepodíval. Ale on je možná i z obou stran, že záleží, kudy tam najedete a ono se to sypne. Aha, on bude z obou. To se automaticky vysype na tu stranu, kde potřebujete. Já si ještě otevřu vrata na druhé straně. To nemusím zastavovat potom. Tak. On to může zůstat. Ono se to automaticky zavře, když vypnete hru a zapnete. No. Pořád otvírat, ale nevadí. Takže dáme tam tu krmnou směs, pak tam budu chtít určitě sypnout tu slámu skrz tu drtičku, takže po restylku. Sakra, vyjde mi to, jsem se asi blbě najel. Ne, vyjde to. Tak, teď pokud se nepletu, by se nám tam měl, jo.
Já to zapnu. Jo. Výborně, takže naplníme. Aha, tady se to neukazuje. Tady jakoby nevím. Nevadí. Ale vychází to přesně. Tak, to by bylo. Teď co? Teď nám to, by se nám ve státu mělo nějak ukázat, kolik ty krávy mají krmiv a všechno. Tak, krmný žláb, jo, krmný žláb. 18 000. Silaž, aha, směs, tady se dělá všechno zvlášť, tak to jsem nevěděl. Tyjo, že se nepodívám, takže my bychom potřebovali i trávu, sakra. No každopádně tam sypnu... Jak tam nasypu tu silaž? To stačí jenom dát silaž do tady té míchačky? No, každopádně to jdu zkoušet. Tak to já jsem se špatně díval, to se omlouvám. Jo, tady to můžu projet. Já jsem nevěděl, že se dá... Já jsem si myslel, že když udělám krmnou směs, tak jakoby to je to nejlepší, co ty krávy můžou mít. Pro tu produktivitu, ale jak se tak dívám, tak tady se sype všechno zvlášť. No, já jsem se nepodíval zase. Takže tady ještě... Tady mám ještě... Co tam bylo napsané? Siláž? Nebo... Jo, siláž. Takže já si tam dosypu ještě siláž teda, pokud to půjde skrz tu míchačku. Tak pojďme na to. Zase to ovládání, sakra. Já si zvýším tu citlivost. Tak dolů. Můžu zasnout. Už jsem si asi možná zvykl trošku na ten... Tak. Jo, já si vypnu ještě jak se to jmenuje, drive kontrolu, to přepínání dopředu, dozadu. A vidíme tam balík slámy. 1 nebo 2, nevím. Asi 1, co tam vyjde jenom. Tak. No teď já tam zajedu blíže, abych s tím nakladačem nemusel tak lítat. Kolik máme? No už nám to, už spadlo obě dvě hromady, no. Jak jsem říkal, no, ono se to rozhazuje samo. A je to tady, takže nemá smysl dělat si nějaké takové tady úhledné skladování, tady provozovat, je to úplně zbytečné. Vlastně já to můžu zkusit tady naložit, jestli se tam vejdou 2. Tak počkej, tady. Sakra. Takže jedeme ještě s nakladačem. Dvacátý díl, no. Jako... Přibyla spousta odběratelů, no, takže nechtěl bych je zklamat a hodlám určitě pokračovat. Tímto děkuju za váš zájem. Doufám, že se vám videa budou dál líbit, že to nebude nějak horší nebo tak. Ale myslím si, že by to mohlo být jenom lepší. Tady položím žici. Tak. Vidle jsem dal tam někde k tomu senu, pokud se nepletu. Jo. Takže máme vidle. Tak tady ten Bux, tyjo, ten nás provazuje už od prvopočátku farming simulátoru. Pořád se to nepodařilo nějak trošku poladit, ale je to maličkost, je jedno. No a kde máme nějaký... já jsem se tam blbě najel. A možná zkusím nabrat tady ten. Takhle se ho posunout do boku a... To jsem si moc nepomohl. Nebo jo? Jo. Tak.
takový zubec. No je tam, to už nespadne asi. Tady máme ten dutíč. Nemám ho nějak otevřít první? Mám takový pocit, že jo? Radši ho... přes texturu? Sebe ne. Takže. X otevřít dveře, jo. Otevřít dveře. Ono to je asi speciálně na kulaté balíky, bych řekl, ale... My bychom tam mohli narvat třeba i 2 granáty. No, vyzkoušíme. Zkoušíme. Tam jsou ty dvířka, ale já to dám tady zadem. Asi takhle. Co teď? Vysune se to? Jo, vysunulo se to. Teď ještě si myslím, že by to mohlo jít trošku dolů, ne? Nemohlo. No, já tam zkusím dát ještě jeden, proč by ne? Můžem, si myslím. Takže tak. Tady máme další, pěkně nabraný. Co když ho hodím na to přímo, co se stane? Pak spadne za jízdě nebo co? Ne, do pytle, tak on nám spadne asi. No, tak to nám moc nevyšlo. Aha, je. No, tak už špatný. No, rozbíte zrcátko. No, je to tady, jsem o tom mluvil. No nic, já tam zkusím dát ten jeden, ať to tady nezdržujem. Co jsem proved? Zavřít. No, jsem ho tam dal tak nějak blbě, no. Doufám, že to půjde. Jo, no. Sakra, to tam bylo a teď už to tam není. No jasně, už je na boku. Doha je. Tak kdo ho mám dát? Přímo do těch dveří nebo co? Bych se vsadil, že tuhle hru nikdy hrát nebude. Nebo si ji možná vyzkouší a řekne, že to je blbost a pak ji vypne. Ale tak jako ne, podíval jsem se na to, no, mě zajímalo mě to. Co na to řeknou? Takový... No to je jedno, nebudu říkat co radši. No, já si zapnu první tu sekáčku, ať tam potom musím kouzlit s tím vlekem nějak. Já mám vepředu ten zadní čas, že? No jasně, jak jinak. Zapnu to dopředu, abych se nemusel... Abych to mohl jenom přesunout. Jo, zapnu, výborně. Tyjo, nepřevrátí se to? No zadek nějak zvednutý, že? Celá. No, to dám vedle. Prozatím. Vyjde mi to, jo, vyjde. Tak to nechám tady zatím. Díval jsem se samozřejmě i na Pájové videa, které vydal včera. Obě dvě samozřejmě výborné, jak jinak. Pájo je vrchní farmář. Vrchní let's player, co se týče farmingu určitě. Ukázal nám opět funkci dalších modů, jako je Follow Me mod. Tedy taky určitě bych chtěl vyzkoušet, proč ne, když je funkční. A když pomůže, když nám ušetří čas a práci. Tak, jedem. Nazbíráme trávu po cestě, moc toho sice nebude, ale to nevadí. Aspoň teď pro začátek pro ty krávy. To najednou, když jsem si koupil tu Xtru, tak najednou vidím, jak tady ten fast track je slabší prostě, jde to poznat hrozně, že je slabší. To je všechno vypočítané úplně přesně na výšku.
No, já přijedu ještě tady ten zadrhal na cestě. Jinak jsem si všiml, jak jsem jezdil s těma sekačkama, že ta zadní část, ona se, když zmačknete V jako zvednout, tak se nezvedne. Ale já jsem to jednou za jízdy zmačkl a oni se jakoby nadlehčili, že neleželi na zemi a ten fast track neměl s tím takový problém. Že jel rychleji do kopců a tak. Takže tam asi nevím, je to možná špatně zpracované, že oni se nezvednou úplně, ale jenom se nadlehčí. Takže pokud byste měli tady ty sekačky a měli s nima trošku problém, co se týče výkonu za traktorem, tak tím Včkem si je nadlehčíte, tu zadní část, a oni sečou pořád stejně. Ale netaháte je úplně po zemi, jak bych tak řekl. Je ta sekačka vůbec ve vzduchu, ta přední? Jo, je, taky tam visí tak nějak všelijak. No, v reálu bychom si to tady naštelovali, to přední rameno, to střední. A bylo by to naklopené trošku vyše, ale tady ve hře to samozřejmě nejde. Třeba to půjde v příštím díle. Já jsem sám zvědavý na příští díl, tyjo, co se ještě vymyslí nového. Tady bych asi olískal ty větve, takže tady za stromama, tam je zase nějaké křoví. Ale to už přižijem. Tak. Zadní část zapneme, jdeme dolů už. A přední část zapneme, pustíme dolů. Dám si tam 10 asi a vyzkoušíme to. Jak to vypadá? Plníme, super. Takže než dojedem, jak se to jmenovalo, co to bylo na té bráně tam napsané? Chovná stanice nebo něco takového. Než dojedeme do naší chovné stanice, tak nabereme trošku trávy čisté. Neusušené, neobracené, nezbalíkované čerstvé trávy. 5%, ano, ale to docela, jako, než tam dojedeme, tak něco tam nazbíráme. No, 1000 už máme. Dobrý. Já doufám, že ty krávy nám trošku nějak pomůžou s těmi penězi. Doufejme. Teď, když jsme si nazbírali tolik peněz, určitě ještě odvezu to nakladače, si to vypínám, protože tam si to pedáláme jakoby levým pedálem dozadu a právě dopředu automaticky, jak tomu bývá bez autokontrolu. Teda bez drive kontrolu. Takže nasypem to tam. Dám tam jednu lžíci a nebo to naplním doplná. Možná bych to mohl doplná naplnit, když už tak už. Ať tam je všeho stejně, jakoby stejně směsi, stejně trávy a stejně... Sakra, jsem to zase zapomněl. Tak. To budou tak 3 lžíce, pokud se nepletu. Tak. Já jsem si původně chystal nějaké shrnutí ke 20. dílu, ale si myslím, že se tak... Pokud sledujete, tak víte, co jsme tady dělali a tak podobně. To tady tak pomalu? To šlo rychleji, ne? Aha, to záleží. No to jo, tak to záleží, jak moc ji naklopím tu lžici. To mají pěkně udělané, to jsem nevěděl. Fajn. Kolik tam? Cože, 25%? No pytle. Tak tohle je na dlouho asi. Nevadí, s tím nakladačem je sranda. Stoj. Takže já můžu přisypávat i pomaleji, jakoby. To je fajn. Tak, další. Kolik se vlastně vleze do té jedné lžíce, jsem se ani nepodíval.
Vyjde to? Vyjde to? A 4,5 tisíce a tam jsem měl 18 tisíc, takže tam... tak rovná si... Zase opačně. No a já se na ten furt nemůžu zvyknout. Takže kolik máme? To mě zajímalo, kolik teď mám. 13,5. Jo, ještě jedna. Ještě jedna lžíce a jdeme to tam sypnout. Dolů. Tak. Já jsem původně, jakoby když jsem hrál sám, tak zkoušel jsem si hrát, že bych neměl ten sběrací vůz na balíky, ale nakládal bych to všechno ručně. Bavilo mě to, ale to strašně zdlouhavé, tyjo, no, tam bych strávil spoustu času nad tím. Takže to je pro takové fančmakery jenom, kteří by si chtěli s tím nakladačem pořádně zajezdit. Ale prakticky, co se týče z praktického hlediska, je to fakt na dlouho. Tak, jdeme to tam sypnout. Tady mám zapnutý na tom drive controlu přepínání dopředu dozadu. Přijde mi to takové trošku reálnější, jako pěknější je to. No, tady se to asi bude sypat do stejného místa, předpokládám. A co se týče trávy, tak trávu potom bychom případně dali do toho žlabu. Takže sypeme. Jo. Takže to taky nasypeme. Jenom já si úplně jedno kde, ale my to vysypeme podle reálu, normálně to rozsypem tady. Vlastně v reálu, kdybychom chtěli zacházet do detailu, tak bychom si mohli koupit takový ten pluh, anebo případně pneumatiku na ležáto položenou a nahrnout jim to co nejblíže k tomu žlabu, aby měli tu hromádku co nejblíž a nemuseli by se natahovat přes to zabradlí ty krávy. Ale zase tak propracované to není tady, no. No, teď já bych chtěl jít tu trávu, sakra. Co mám udělat? Ještě trávu. A to tady... Jo, ještě tu slámu. Ještě slámu. Takže to tady odpojím na stejném místě. Zapojíme si tu drtičku. No, to je pěkný od vás teda. Spadní tam nebo něco do té díry. No, teď? Možná? Zase je na boku. Spadní tam. Nespadne tam. Teď? Ne. Ježiši. Tak pytle. Tak tam snad tady nahra na ty balíky, ne? To je snad jedno, co tam dám. Zkusím tady ten jeden balík jenom na jednu vidlí napíchnout a dát ho tam na výšku. Bude to? Ale sakra. Dneska se nám daří teda. Jsem se pěkně rozjel v tady té epizodě. A proč drží rovně? Já chci, aby se otočil. Otoč se. Ne. Tak ho otočím. No nic, zkusím ho tam dát ještě takhle jednou. No, což nepůjde, to nevím. Fuh, no nic, tak otevřeme dveře. Jdeme mu tam asi zezadu, no. Co to je? Balíky A+. Já tam mám ten mod na to, aby se dalo všechno balíkovat. No, co teď? Spadneš tam nějak normálně, nebo co? Couvnu, tak tam zůstane snad. No, teď to vypadá nadějně. By to mohlo jít. Jo, je tam. Je tam? Oh.
Já tam asi raději rychle zajedu, dokud tam je. Že na hrané balíky to asi není moc koncipované, tady ten stroj. Ty kulaté, ty by se tam... Ten by si tam pěkně sednul do toho žlábku, ale ty hranaté... S tím je problém trošku. No já musím jet z druhé strany, ne? Že ten, anebo se od... Ty vole... Ježiši, kde jedu? Tak tohle je mega fail, fakt, tohle je fail epizoda. Se mi nelíbí tady, jak tady přejíždím ty toto. Si tady hrajem trošku... Tak. Otočí se? No, otočí se. Budem si tak příště z druhé strany, no. A přibývá tady ta sláma, že? Jo. Ona tady přibývá. Ta podestilka. No, jak jsme na tom, když se podíváme do statusu? Máme tam... krmné žláb, siláž máme, směs máme a ta sláma se tu neukazuje, jo? Sláma, jo, tady je sláma, 4000, já jsem slepý, jo. No já bych chtěl tu trávu. To udělat narychlo, abych trošku trávy, aspoň tak narychlo, jako aby ty krávy měly všechno, co potřebují k té produktivitě. Takže já bych jenom narychlo s tou přední sekačkou a sbíracím vozem nazbíral trochu trávy a sypnul jim to tam, aby měli tu trávu, protože já ty krávy dřív jako kupovat moc nechci. Takže já se zajedu na statek koupit, já tam mám sekačky. A mám je samozřejmě opačně, že vepředu mám tu velkou, nevadí. A to můžu někde u cesty pozbírat nebo tak, nemusím jezdit na louku. Můžu po cestě tady vzít dokonce. Já to jenom zapnu a pojedu tady. Po krajnici nazbírám trávu. No, to půjde. Máme kolik? 20 minut? No, akorát 10 minut ještě čas. Tudyma to vezmu. Je to lepší. Je to kratší možná. Teď jsem se díval na hodinový livestream, on už je starší, od Hrej.cz na Farming Simulator. No nevím, no, jako myslím si, že to jsou lidi, kteří jakoby moc nesympatizují s tady těma hrama a hlavně kolega, který četl komentáře, tak ten asi